Pachatelé sloužili jako učebnice. Odsouzení jsou nejlepší studijní materiál. Říká plukovník Jiří Markovič, bývalý šéf pražského oddělení vražd, známého jako Mordparta. Dopadl mimo jiné takzvaného spartakiádního vraha Jiřího Straku nebo takzvaného českého kanibala, nejméně pětinásobného vraha Ladislava Hojera. Po jeho vyšetřování bylo 8 lidí odsouzeno k trestu smrti. On sám absolutní trest odmítá. Proč? A proč mu věřili ti nejhorší z českých vrahů? A jaký má s některými z nich dnes vztah? Vítejte ve světě vědy a otázek současné společnosti. Začíná Hyde Park civilizace. Pane plukovníku, vítejte, přeji dobrý večer. Dobrý večer. Moc děkuji, že budete odpovídat na otázky našich diváků. Vy se můžete ptát dál www.hydeparkcivilizace.cz. Právě na tomto webu najdete všechny kontakty, které můžete využít pěkně pohromadě. Dnes je vaším hostem plukovník Jiří Markovič. Tady jsou některé z jeho případů. Pachatelé zločinu, který nelze vzít zpět nebo napravit. I kvůli své definitivě se vraždy liší od ostatní kriminality. A navíc i v této už tak specifické kategorii se najdou případy, které se vymykají rutině. Místo činu, začátek každého případu, s prvními stopami a třeba i s vražednou zbraní. Pohled, který se i Jiřímu Markovičovi naskytl ve stovkách případů. Jeden ze svých prvních velkých případů Jiří Markovič převzal až po letech u policie. A ukázalo se, že dvojnásobná vražda v Prokopském údolí začala jako nešťastná náhoda. Při zkoušce zbraně pachatel zasáhl kolem jdoucí. Rychle jsem k ní šel, ale najednou se přede mnou objevila ještě jedna holka, Kamenovová. Oba jsme strnuli a koukali na sebe. Překvapení bylo vzájemné. Z jejího šokovaného obličeje jsem pochopil, že i ona mě poznala. Že pokud nevystřelím, tak uteče a udá mě. Tak jsem zamířil i na ní. Z následující série psychopatů, deviantů, sadistů a dalších asociálních osobností činí 3 případy. Ten první s inteligentním a vzorným vysokoškolákem v hlavní roli. Se svou deviací úspěšně bojoval, až do osudové chvíle, kdy zavraždil mladou dívku. Ve vězení začal malovat a také spolupracovat s policií. Hovoří o tom, kde se dá vysledovat nějakým způsobem činnost záliby sexuálního devianta, sadisty. A natolik to bylo cenné, že když byl nějaký závažný případ, takže za ním i třeba Jirka jezdil do věznice a tak. Jeho rady se hodily hned v kauze Ladislava Hojera. Zdánlivě neškodného, jednoduchého mladíka, který ale spáchal nejméně 5 brutálních vražd a znásilnění. A také muže, který k Jiřímu Markovičovi velice přilnul. Ten vyšetřovatel je konečně člověk, kterého všechno zajímá, který všechno poslouchá, co mu ten člověk říká, a zajímá ho to tak, že mu ještě klade otázky. To znamená, že tam se ten určitý vztah vytvoří. Hojerovi umřeli rodičovi poměrně jako hodně malému chlapci. A najednou Jirka zjistil, že Hojerovi dělá jakéhosi náhradního tátu. Když si pak myslel, že svůj možná největší případ v kariéře má už za sebou, začal na jaře 1985 řádit v Praze Jiří Straka. Jako 16-letý zavraždil a znásilnil 3 ženy. Vážných deliktů ale měl na svědomí mnohem víc. Kdo zažil 85. rok jaro v Praze, tu atmosféru strachu nad městem, nehledě k tomu, že se blížila tehdy spartakiáda a by se odsunul v Ovčinci, jako jinak se to nazvat nedá. Kriminalisté nejprve nevěřili, že by měli hledat tak mladého pachatele. Nakonec museli změnit názor. Straka při rekonstrukcích potvrdil policejní zjištění. Zkoušel jsem jako zvednout a to jenom, že jak byla jako bezvládla, tak to nějak vyšlo, jako furt mi vypadala. A to vše v naprostém klidu a bez emocí. Jako by šlo jen o klukovinu. On si postupně během té jedné rekonstrukce, kde ho málem linčoval jeden jako dav, si uvědomil, jaká je proti němu nenávist. Jako mladiství Straka unikl nejtěžším trestům. Nikoli ovšem kastraci a skutečně tvrdému životu ve vězení, ve kterém nechybělo mučení ze strany vězňů i ostrahy. Na svobodu se vrátil před 10 roky, změnil se jméno a žije na severu Moravy. K případu obvykle říká, když jste mě tehdy nepopravili, tak mě teď nechte žít. Jaroslav Zoula, Česká televize. Jak sami vidíte, dnes večer se budeme mimo jiné věnovat některým z nejbrutálnějších vražd české historie. Upozorňuji na to předem, abyste počítali s tím, že právě tohle téma dnes sledujete v Hyde Parku civilizace. První otázku poslala Janka. Jaký případ odstartoval vaši kariéru u vražd, pane plukovníku?
No v podstatě první případ, který jsem dělal jako vraždu, tak byl nějaký pravděpodobně Jugoslávec, který byl zavražděný v Hostivaři. A byla mu oddělená hlava, která se nenašla. A našlo se nějaký pejskař, tam našel prostě na Hostivařské přehradě, našel jeho tělo, zahrabané tedy do listí. Můj náčelník mi případ přiděloval se zachmuřeným obličejem. Jde prý o banalitu, kdo ví, jestli z toho udělám aspoň ublížení na zdraví. Šéfova skepse mě jako nováčka zdravě naštvala. O to víc jsem se do případu zakousl. Vaše slova se serveru Policista z loňského listopadu, které se netýkají toho případu, který jste zmiňoval, tak, ale případu, který je spjat s vraždou pro 11 korun. Odsouzen byl nakonec Jiří Žítek. Ano, to byl zajímavý případ, protože tam opravdu šlo o těch 11 korun, ale za každou cenu, protože tam ten pachatel, když mu nabídla ta zavražděná stovku, tak on řekl, ne, já chci 11 korun a přitom potom jí teda několikrát mlátil prostě na té posteli. Byla to paní, která měla rakovinu prsu a doktoři jí dávali asi půl roku života. No, ale proto také ona nechtěla jít k lékaři, už když byla dříve bita, čili se bála, že by došlo k té operaci. Čili on ji tam umlátil na té posteli a tam v podstatě se prokázalo, protože on řekl, že spadla z postele ráno a tím si způsobila to zranění. No ale soudňaři prostě mě potvrdili, že bílé krvinky prostě měla v tom zranění už 6 hodin předtím. To je takzvaná uklidová reakce bílých krvinek? Přesně, ta uklidová reakce bílých krvinek, čili oni už byli nastěhované prostě v těch místech zranění, to znamená, že opravdu k tomu smrtelnému zranění došlo už v těch nočních hodinách, to znamená kolem té půlnoci. Jak probíhal ten jeho útok? Takhle to bylo vyloženě pěstma a mě na tom, když jsem četl vaši knihu, ve které popisujete tenhle konkrétní případ, zaujalo to, jak on se choval. On byl, útočil, pak odešel, umyl si ruce, umyl a vrátil si ruce, se zpátky. Ale to bylo asi dvakrát dokonce. Tady to umývání rukou, tam bylo asi dvakrát. A ona už mu potom nabídla tu stovku, že jo, protože už nevěděla kam. Ale on prostě řekl 11 korun a začal jí mlátit znova. Čili o čem takovéhle chování vypovídá? Co to je za člověka, který chladnokrevně bije, pak odejde, umyje si ruce, vrátí se zpátky a pokračuje? To prostě agresor v každém případě, ale já si myslím, že tam i nějaká ta patologická záležitost byla u něj. Ale tam šlo o takový nenávistný chování, kde teda on se jí potřeboval za každou cenu zbavit. Soudní znalci mu naměřili IQ 87, což je mírný podprůměr. Ano. A řekli, že nikdy netrpěl duševní chorobou, že nejde o nějakou duševní poruchu, ale o trvalou vadnost osobnosti, tedy psychopaty v jeho konkrétním případě. On byl odsouzen. Vy jste se společně potkali. Potkali jste se ve Valdicích, ale při jiné příležitosti, než vy sám jste čekal. Takhle, já jsem Valdice navštěvoval poměrně dost často, protože mě tam zajímaly i ty vězňové, kteří už byli odsouzení a kteří mě mohli říkat věci, které prostě mě nemohli říkat nebo nechtěli říkat v době, kdy byli vyšetřovaní. Protože tam už jim nic nehrozilo v podstatě, pokud jsme spolu hovořili. Takže mě tam mohli úplně v pohodě říkat i věci, které já jsem nevěděl z těch případů a bylo to pro mě samozřejmě dost poučné, protože mě říkali moje chyby v podstatě. Oni vám popisovali to, na co vy jste sám nepřišel? Já jsem na to nemohl přijít, protože mě to neřekli před obájcem v žádném případě a já když tam už
Tam jim nehrozilo žádný zvýšení trestu, tam jim nehrozilo nic v podstatě. Takže tam se mohli uvolnit a ty jejich výpovědi, ty byly velice vzácné. Některé velice vzácné. Máte nějaký konkrétní příklad? Co jste se naučil opravdu pro vás klíčového i třeba pro další kariéru? Takhle. Já jsem se o sadismu třeba dověděl od sadisty víc věcí, než z učebnic na vysoké škole. Předpokládám, že narážíte na Vladimíra Terkverka. Je to Vladimír Terkverk, o kterém Já jsem to jméno nechtěl vyslovit, ale už jste ho řekl, ano, je to pravda. Je to člověk, který dokonce mě napsal podrobně jeho sadistické sklony od dětství až do dospělosti, až v podstatě do té doby, než teda zavraždil. Konkrétně 16-letou dívku? Ano, 16-letou dívku v Letňanech. To jeho sdělení, nebo ta jeho sdělení, protože on přes 120 IQ, čili letecký inženýr, vysokoškolsky vzdělaný. A navíc z toho jsem se nepoučoval jenom já, ale i páni sexuologové, nebo pan sexuolog, docent Zemek, který tam se mnou za ním potom zajel a takže jsme o tom spolu hovořili. Šlo konkrétně o útok z 5. na 6. června 1979, kdy byla zavražděna Ivana Haviarová. Bylo to konkrétně 6 bodnými ranami. Ta nejvážnější rána byla na levém boku. Udal se hned po činu? Takhle on to přiznal svý manželce, když si myl ruce, protože on neměl zakrvácený doma a on tam bydlel kousíček odtud. A manželka ho v podstatě přivedla na místo činu. Tam, aby ho konfrontovala? No v podstatě tam byli tam už policisté, kteří to se začali vyšetřovat, tuto vraždu, a ona ho přivedla v podstatě do toho kordonu těch policistů a řekla, manžel je vrah. A jak zareagoval on v tu chvíli? Ne, on tam šel dobrovolně. Velmi klidně, přiznal to okamžitě, ano. Řekl jsem Tekverkovi mezi čtyřma očima, co si o změně jeho výpovědi myslím. Cituji z vaší knihy, ve které narážíte konkrétně na to, kdy on těsně před koncem změnil svoji výpověď, kdy odvolal to, že skutečně vraždil, ale začal tvrdit, že ona ho chtěla vydírat, že to byla jeho milenka, že na něj tlačila, aby se rozvedl se svou ženou. Jak jste tehdy pokračoval u toho výslechu, když jste tam byli sami dva? Já jsem mu v podstatě vysvětlil, tehdy ještě existoval trest smrti, tak jsem mu vysvětlil, že teda si říká o to, že teda o špagát, když to tak řeknu. Protože by to byla plánovaná vražda. Protože tam nešlo o to plánovanou nebo neplánovanou vraždu. Tam šlo spíš o ty polehčující okolnosti, které on mohl, u něj mohly nastat. To znamená, pokud byl teda sadista, tak mu znalci mohli přiznat, a taky nakonec přiznali, nějaké polehčující okolnosti, pokud jde o schopnosti ovládací nebo rozpoznávací. Tam v těch ovládacích, tam mu přiznali dokonce to, že po té první ráně už nebyl schopnej se teda dokonale ovládat. On byl nakonec odsouzen na 25 let. Kvůli tomu dostal jenom těch 25. A on to pochopil samozřejmě, a protože při té jeho inteligenci, takže za mnou začal jezdit. Vy jste byl dokonce první, za kým přijel, když byl propuštěn z vězení. Ano. Jak vám to tehdy vysvětlil? Proč jel za vámi? Takhle on to pochopil a protože díky jeho inteligenci pochopil, že jsem mu neusiloval, protože byl přesvědčený o tom, že jsem mu usiloval o život. A když pochopil, že teda je to opačně, no tak za mnou přišel a přinesl mě dokonce obraz nějaký svůj. On je vynikající malíř, který měl
dokonce zahraniční zájemce. Ale přišel si se mnou promluvit a bylo to před tím, než navštívil vlastní rodiče. Takhle vás nakreslil? Tohle je portrét, který vám předal? Ne. Tento portrét to kreslila kreslířka pro tu knížku. Tak to se omlouvám, jsem dostal špatnou informaci. Nicméně, zaměřme se prosím u něj ještě na to, jak se ten váš vztah vyvíjel dál, protože vy se dál potkáváte. Ano. Potkáváme se poměrně dost často, protože při psaní tady té knížky, která se jmenuje Kriminalista, jestli to můžu říct, jsem mu zavolal po těch 16, možná 18 letech. No a šli jste spolu na houby. Domluvili jsme se a on byl dokonce u mě na chalupě a já u něj na chalupě v Prachovských chalách. Nějak v podstatě se stýkáme doteď. Na co se ho ptáte? Samozřejmě. Na to. Ptal jsem se, samozřejmě vás zajímá, jestli jsem se ho ptal i na ten sadismus. Ano. A vysvětlilo mě, že teda tím věkem samozřejmě už to u něj prakticky vymizelo, ale že pořád obrovsky lituje toho, co udělal. Jo? Protože existuje spousta sadistů, ideatorních, že? A ty jako za celý svůj život prostě neudělali nic. Když hovoříte o tom, že on měl pocit, že vy mu usilujete o život, v jakém případě jste měl vy pocit, že ten odsouzený usiluje o váš život? Nebo že by o něj rád usiloval, že jste cítil strach, že jste cítil ten okamžik, že tady tato situace by se případně mohla nějakým způsobem vymknout? Takhle u něj v žádném případě, ale ne strach, ale věděl jsem, že třeba doležal, to byl pachatel u těch dvou koček, jak zabili toho kuchaře. Šlo konkrétně tehdy o loupežné přepadení? Šlo o loupežné přepadení. No takhle, oni tam loupili kočky a on tam jako kuchař tam přišel dřív, než oni předpokládali. A navíc oni se znali navzájem. Takže ho zlikvidovali a ten doležal, on byl sadista, usekl mu obě ruce a hodil je tady někde do rokytky. A ten, když jsem ho vyslýchal, tak vyloženě před obájcem a i před sekretářkou se vyslovil, že teda budu první, koho zlikviduje. No on potom, on dostal trest smrti, ale potom zemřel v pankrácké nemocnici na rakovinu. Ve věznici. Když jste se ve Valdicích potkal s Jiřím Žítkem, který byl odsouzený, který byl ve výkonu trestu. On tam v tu chvíli pracoval, když vy jste tam procházel. Ano. Jak se na vás podíval? No takhle, tam jsem neměl moc dobrý pocit, protože on dělal na mačkárně. A ta mačkárna, to znamená, že tam lisoval nějaké ty korálky a měl vedle toho pultíku měl několik skleněných tyčí, které byly rozžavené do běla. A samozřejmě se po mně podíval takovým způsobem, že jsem si nebyl jistý, jestli jednu z těch tyček neveme a nepřeřízne mě v půli. Ale to už. Jeden z našich diváků se ptá, na který případ se vám vzpomíná nejhůř? Nejhůř? Nejhůř. Tam je to jednoznačná odpověď. Na Tvrdíka. Jan Tvrdík. V tomto případě jeho plán byl takový,
cituji, zabije bábu, potom zabije obě děti, všem uřeže hlavy a někam je položí, třeba na televizi. Prostě, aby byli hned na ráně. Aby je šokovaná Blanka, jeho manželka, viděla, jakmile vstoupí do pokoje. V tom pokoji bude čekat taky on. S úsměvem řekne manželce, že to je dárek. Na závěr bodne nožem i Blanku. A to poté, co se dozvěděl, že mu byla jeho manželka nevěrná, poté, co se dostal z vězení. Ano. Předpokládám, že ale nenarážíte na to samotné, co si naplánoval, ale na výslech, který pak následně probíhal. Takhle, tam on tu svoji tchýni, on ji tam umlátil, tu paličku, a když mu upadla ta hlava té paličky na maso, ono taky prorážel hlavu tím tou tyčkou, ale no a zavraždil ji prostě. No a kromě toho devětkrát, myslím, bodnul toho devítiletého kluka svýho, a ten tam vykřikl, stačil vykřiknout ještě, protože tam měl čtyřletou ségru, tak stačil vykřiknout: Markétko, dělej, že jsi mrtvá, nebo tě táta zabije. A to bylo dost jako kruté. On nestihl jim teda už uřezat ty hlavy, protože časově to nestíhal. Takže se osprchoval, oblíkl se, přišla manželka a on jí říká, otevřel ty dveře a říká, podívej se, co jsem udělal, do toho pokoje, kde teda byla ta mrtvá její máma a ty pobodaný děcka. A potom po ní vystartoval už opravenou paličkou na maso. Ona teda tam hodila ruku a nezazmatkovala a řekla, prosím tě, utíkej, běž pryč, já to na tebe neřeknu. No a on zazmatkoval, prostě utek. Už toho měl asi dost. Tam ještě bych chtěl k tomu jenom dodat, že tam v podstatě nejzajímavější byl výslech toho kluka devítiletého. Tam byla dětská psycholožka, samozřejmě u toho byla tam ta máma, a když ten kluk vypovídal, tak ta dívenka, ta se kolem mě motala. Věděl jsem, že nepromluvila na mužskýho od té doby, co se prostě ten případ stal. Já měl čtyřletou holku taky v té době. No a tak jsem ji víceméně skoro odháněl. No a potom jí říkám, kde máš tátu. A ona zvedla tu sukinku a ukázala mě to bříško, tam měla tu bodnou ránu, že jo, a říká, podívej se, co mě udělal. Čili to se zaprotokovalo a u soudu to mělo velkou váhu. Následně byl popraven. Ano, byl popraven. Co se stalo v okamžiku, když jste právě s ním byl sám ve výslechové místnosti? A on měl před očima, jak on to nazýval, bílou mlhu. No, to byla zajímavá záležitost, protože v té věznici samozřejmě nebyly žádný tlačítka, aby si člověk přivolal pomoc v té době. Bylo v Ruzíně. A takže já jsem tam měl stroj před sebou a dvoumetrovýho chlapa vymakanýho. A já jsem nepotřeboval nic moc, protože tam v podstatě ta jeho první výpověď už byla dobrá, ale já jsem potřeboval motiv, že jo. A když jsem se zeptal na motiv, no tak on mě řekl, já když chci někoho zabít, tak se mě objeví taková bílá mlha před očima. No a ta se mě objevuje zrovna teď. No, takže jsem vytáhl tam šuplík, kde jsem měl ty kopír papíry a tyhle ty věci, no a začal jsem mu vysvětlovat něco o tom, jaký jsme karatisti, jaký jsme judisti a říkám, takový průstřel do břicha, to tady ty doktoři v ty věznici strašně blbě léčej, no a v tom tam vlezl bachař a v podstatě mě z toho dostal. Měl tvrdý želízka v tu chvíli? Neměl. Proč ne? No to vůbec, to jako ze želízkama se ve věznici nevyslýchalo, to jako ne. No ale tak jsem se bál, jenom kdy vzal ten stroj, no posadil mě ho na hlavu, no tak
To byl pocit nefalšovaného strachu. To byl. Jak se vžíváte do myšlení vraha? Potřebujete jako vyšetřovatel myslet jako ti, kteří zločiny spáchali? To je zajímavá otázka. Takhle, každý vyšetřovatel, který dělá tady tyhle ty případy, rozhodně uvažuje o tom, jak uvažuje ten vrah, pokud je to vyšetřovatel, který stojí za to. A samozřejmě člověk uvažuje o tom, co, jakým způsobem a jak uvažoval ten člověk, nebo jak uvažuje. Samozřejmě se musíte trošičku vcítit do jeho myšlení. Co když je to tak trochu obráceně? Když se k vám chce vcítit pachatel? A když je to Ladislav Hojer? Dobrá otázka. Takhle. Láďa Hojer. Ten měl jednu smůlu velikánskou, že mu umřeli brzo rodiče. Oba. On byl hodně vázaný na matku a v podstatě po tom, co jsme se spolu potkali, tak si ze mě udělal, já bych řekl, oba rodiče. Takže on se mě svěřoval prostě s věcma, s kterýma se nesvěřoval nikomu, ani svým obhájci v žádném případě, protože tam byly věci, kde on požádal obhájce, jestli by nemohl odejít z místnosti, kde jsem ho vyslýchal. A potom přiběh ke mně a říká mě, víte, pane majore, já se potřebuji vyčurat. To z jeho strany absolutní důvěra ve vás? Absolutní důvěra. Takhle, já jsem nikdy se nad něj nepovyšoval. To bylo takový ten základ a to se mě vyplatilo u spousty případů, protože já jsem pořád viděl tady v těchto lidech člověka. A jednal jste s nimi fér? A jednal jsem s nimi samozřejmě fér, na rovinu, a oni věděli, že je nepodrazím. Jednou, když jsme se vraceli z rekonstrukce, mi položil hlavu na rameno v autě a usnul. Napsal jste ve své knize. Ano, to bylo z vraždy na Ružině na Slovensku. No a tam ta rekonstrukce trvala hodně dlouho. Navíc jsem si tam musel dělat figuranta, protože mě slovenští kolegové nedali figurantku s tím, že na ní nenechají šáhnout prostě vrahem. A bylo to dost únavné celé. A tak jsme přišli do auta, no, sedli jsme si a předu seděl obhájce slovenský. A Láďa si mě položil hlavu na rameno. No a usnul. A ten obhájce, ten z toho byl plně v šoku, protože říkal to, kdyby mě někdo vyprávěl, tak mu neuvěřím. Co se stalo při rekonstrukci motolské vraždy u Ladislava Hojera? Tam se musela vyměnit figurantka za figurínu, protože Mláďa se trošku rozvášnil, že jo, a tam hrozilo trošičku té dívence, že by prostě mohl zmáčknout trošku víc, než... Že by jí napadnul při té rekonstrukci. No, takhle, ta obava tam prostě z naší strany byla. On k vám měl takovou důvěru a takový vztah, že vám předával papírky, na kterých vám psal o dalších činech, které udělal. No, kolik vám jich nakonec předal a k čemu se nakonec vám přiznal? Takhle. On tam ten vztah nějaký byl, nepochybně. Čili já jsem dělal nějakou, já nevím, měl jsem spoustu práce
a nedostal jsem se k jeho výslechu asi 1,5 měsíce. No takže před Vánocema mě poslal vzkaz, že mě dá, že se mě chce přiznat k další vraždě. No a opravdu to teda splnil. Dokonce ke dvěma vraždám, to znamená Ružína a Rohlenovou v Ústí, kde teda v podstatě mě to dal jako k Vánocům. Odsouzen byl za 5 vražd. Ano. Kolik podle vás zavraždí lidí? Takhle, já jsem přesvědčený o tom do dneška, že měl další vraždy. Vím o takhle podezřelý, já nemůžu říct, že protože se to nikdy nedokázalo, ale tam třeba v Teplicích byla v bunkru nalezená divenka, která byla zavražděná podobným způsobem, jako měl Hoyer v praxi. A on mě říkal, že má další. Jenomže ten řetězec není ještě uzavřen. Jenomže tam už na mě dolehl nátlak ze strany mých nadřízených, kteří tvrdili, že mu může někdo v té vazbě, ve které byl, prostě popsat nějakou vraždu, kterou on bude vydávat za svou. A tím ta věrohodnost prostě půjde někam, kde by neměla být. Jinými slovy, že by pak nemusel být odsouzen ani za ty, které prokazatelně z vašeho vyšetřování spáchal. No, takhle některé, já si myslím, že tam byly tak důsledně vyšetřené, že jako, jenomže moji nadřízení nevěděli podrobnosti. Myslíte si, že tady spáchal 10 vražd? To nevím. To opravdu nemůžu v žádném případě potvrdit, protože jsem je nedokázal, takže já můžu hovořit jenom o těch vraždách, které byly dokázané. A znásilnění, která jste také vyšetřoval? U Hojera, takhle, tam byl pokus znásilnění, nebo já nevím, tady na Jarově, ten případ nakonec nebyl odsouzený, protože ta divenka prostě to vzdala a prostě nebyla ochotná dál k tomu vypovídat. Rozsudek smrti byl vykonán 7. srpna 1986. Vy jste v tu chvíli byl v nemocnici, protože den předtím jste měl srdeční příhodu. V rozhovoru pro server Policista jste v listopadu 2014 řekl, cituji, já se vracel do života, on mířil tam, odkud už nevede cesta zpátky. Proč si myslíte, že Hoyer neměl být popraven? Já si myslím, že kdyby se vyšetřovala ještě další vražda, tak tam končil trest smrti, že jo, tam, a v tom okamžiku on by přežil. A neměl být popraven, tak jak vy jste ho znal? Já si myslím, že ne. Těch vražd, jak jsme říkali, spáchal 5, za které byl odsouzen, ta, která je asi v paměti většiny lidí, pokud si vzpomínají na kroky Ladislava Hoyera, nejvíc vryta je z 31. ledna 1981, a to konkrétně z Brna, kdy byla obětí Ivana Mátlová, 20-letá žena. Co se tehdy stalo a jak se zachoval dál? Takhle. On do Brna jezdil jako na vojně a on si ho dokonce, jeho velitel, si ho bral dokonce domů, kde mu teda hlídal děti. A bylo to kousíček tady od té Jílové, kde byla zavražděná Mátlová. A ta jeho manželka, která se mu moc líbila, myslím toho důstojníka, tak byla hodně podobná Mátlové a podle mýho názoru si je spletl trošku, ale on se toulal po Brně a prostě narazil na ní v tramvaji. No a přijel za ní až na tu Jílovou a tam ji napad a
a opravdu surovým, obrovsky surovým způsobem mi tam zavraždil. Je pravda, že odvezl nějaké části jejího těla, si odvezl do Prahy, kde je snědl. Takže je to jeden, já jsem se nepotkal se žádným kanibalem během vyšetřování, který jsem dělal. Co on k tomu řekl při výslechu? V podstatě, že tam potřeboval nějakou ďábelskou hořtici a že to bylo tvrdé. Dobrý večer, přeje Karla. Spartakiádní vrah byl dopaden i díky ženě, kterou napadla, ale nezabil. Pokud byste její výpověď nezískali, jak dlouho by trvalo dopadení Jiřího Straky? To je dobrá otázka. Takhle, nepochybně nám pomohly obě ty děvčata, jak Hudečková, tak Šímová, k tomu, že teda jsme se začali zajímat o 16-letého a ne o, tak jak znalci odhadovali, o staršího. 25-letého zhruba. Tak, zhruba 25-letého. Čili moc důvěry ani z vedení, ani ze strany znalců v té době k tomu nebylo. Za jak dlouho bychom na něj přišli, nedokážu odhadnout. Ale my jsme opravdu stahovali veškeré případy napadení žen a z celé Prahy. A byla klika, že hned v než teda jsme byli zahrnutí haldou tady těchto případů napadení, protože Straka napadl dalších x žen a každá z nich prostě mohla ho prostě popsat líp. Případně identifikovat. Identifikovat. No, tam on je většinou napadal ze zadu, ale takže tam to bylo trošku složitější. Ale je pravda, že ta Šímová, to jako to mě přinesl kamarád nebo kolega, Pavel Martinčík mi přivezl, přinesl prostě zprávu o tom, že na Praze 8 došlo k nějakému napadení a že se mu to moc nezdá. No, takže já jsem si stáhl ten spis a ten jsme prostudovali a já jsem si pozval k výslechu, my jsme ji vyslýchali s Pepikem Douchou tehdy a velice mě to zaujalo. Nebo nás to zaujalo, tak, abych byl přesnější. A protože i ten způsob toho napadení, a navíc, ona nám řekla obrovskou spoustu informací, které jsme neměli, to znamená, v podstatě nám dala ten Stochov, kde on s ní hovořil předtím. A řekla nám i po takové podrobnosti, že teda samozřejmě jsme tam poslali kluky. Ta Padoucha mě do dneška vyčítá, že jsme tam nejeli sami. Soudní znalci mu naměřili IQ 125, také u něj našli sklony k nejzávažnější pohlavní deviaci, to je sadismu a nekrosadismu. A také rozhodli, že je nezbytné nařídit ochranné psychiatricko-sexuologické léčení spolu s provedením kastrace. On byl odsouzen na 10 let, protože byl mladiství a tím pádem nemohl být odsouzen na delší dobu. Co prožil ve vězení Jiří Straka? No, tak z toho, co vím, tak prostě mu tu kastraci víceméně udělali spoluvězni a on tvrdí, že i bachaři. Samotný Jiří Straka v lednu 2005 v rozhovoru pro Českou televizi řekl, protože jsem byl vlastně tlačený k tomu, abych spáchal sebevraždu, byl jsem tlačený k tomu, abych to nevydržel, to mi dalo takovou sílu, já vám tu radost neudělám. Prostě vy na to čekáte, já to nechci udělat. Jestli mě chcete zabít, tak mě zabijte vy, řekl v rozhovoru pro Českou televizi před 11 lety. Vy jste se spolu také potkali?
poté, co byl propuštěn z léčby, protože z vězení putoval do léčebny. Následně jste se potkali. A potkali jste se také? A my jsme se potkali už v té léčebně, ano. Protože když jsem zjistil, že teda je v té léčebně, kde teda byly vycházky dokonce, no tak jsme se zase s doktorem Douchou a za ním vypravili a mně šlo o to, aby v Praze nenastala nová situace, která byla před tou spartakiádou. Takže já jsem musel upozornit v podstatě na to, že pokud dojde k nějaké vraždě, já zjistím, že teda nebyl v léčebně, no takže samozřejmě bude první, na koho se budu obracet. Konkrétně to bylo 21. prosince 2004, kdy Opavský soud rozhodl, že ústavní léčba už pozbyla nutnosti. Ano. A no moment, to ještě bylo předtím. To bylo 10 let předtím. 22. května 94, kdy jo, ano, to byla léčebna v Praze Bohnicích. To odpovídá, protože on dostal ještě od prezidenta roční milost. Ve vězení byl 9 let, potom léčba do roku 1994 a následně zrušení té nutnosti v roce 2004. Je to naprosto přesné. A tam mě dokonce pozval na svatbu, ale po 10 letech mě ho přivezla Česká televize na Prášili. Pojďme se na to podívat, jak jste se potkali v lednu roku 2005. Já mám strach z toho, že prostě jednou se ti stane, že jakákoliv situace, že prostě do sebe něco hodíš a potom nebudeš vědět přesně, co uděláš. Proto se bojím. Já si myslím, že to nestane. Já bych byl obrovský rád. Obrovský rád. Těšilo by mě to nesmírně a to nelžu. Řeknu to upřímně, kdybych se nebyl jistý. No. Sám za sebe. No. Nešel bych ven. Nešel jsem jen proto, abych se vrátil někam, kde jsem 20 let byl a kvůli tomu jsem jen nešel. Jirko, teď už by to bylo do životí. To je naprosto jasný. Když mě přesvědčíš, během 10 let, já se obrovsky rád s tebou potkám třeba každý 3 roky a ty mě řekneš, já jsem nic neudělal. Já z toho budu mít obrovskou radost. To myslím vážně. Teď je to 11 let od tohoto rozhovoru. Potkali jste se nebo potkáte? Ne, nepotkali. Nepotkali, i když mě naváděl spisovatel tady té knížky. Petr Šámal mě naváděl na to, že teda za ním zajedem, tak... Vy už jste nechtěl? Já jsem to považoval za zbytečné. V jakém směru? V jakém směru? Už máte teď jistotu, že nic nehrozí? Takhle. On za těch 30 roků, aspoň vím, že nic neudělal. Vy jste měl totiž velké pochybnosti tehdy. Vy jste říkal, Straka říká to, co chce a to, co očekává, že všichni chtějí slyšet a to, ano, co má říkat. Ano. Jenomže teďka už by to bylo trošičku taková exibice a skoro jsem to považoval za nadměrné. Na co byste se ho zeptal, kdybyste se přece jen potkali? Samozřejmě. Jak si to představuje dál, to je naprosto jednoznačné. Tam není co řešit. My jsme zmiňovali jednoho z odsouzených, se kterým se potkáváte. Jsou i další, se kterými se potkáváte? Takhle. Nepotkávám se s nikým z nich pravidelně, ale stalo se mně, že třeba u toho mého prvního případu, u té uříznuté hlavy v Hostivaři, no tak ten pachatel, který dostal 15 roku, tak po těch 15 letech za mnou přišel a ukázal mě fotku, kde měl novou manželku a malou dcerku. A to přišel sám teda ke mně na odbor do kanceláře. Dobrý večer, přeji Jan. Jaký je váš názor na trest smrti jako prostředek ochrany společnosti od nenapravitelných zločinců? No, takhle to mám. Já když dostal tvrdík, trest smrti, tak
jsem se cítil vyloženě jako dobře, no tady je špagát, že, a tohleto. Čili víceméně to byla taková ješitná nebo něco takového. Ale potom jsem si uvědomil jednu věc. Uvědomil jsem si, že trest smrti znamená taky obrovské nebezpečí v tom, že jednak chyba. Chyba v justici a v celém té mašinérii, a že teda může být někdo popravený kvůli omylu. Kdyby to byl jeden z 10 000 lidí, tak nestojí za to prostě ten trest smrti nechávat. Vy jste v listopadu 2004 pro server Policista řekl, jsem proti trestu smrti a jen u jednoho pachatele jsem si 100% jistý, že si zasloužil šibenici. Který to byl? No, byl to Tvrdík, to jako to bezesporu. Takhle, ono, těch pachatelů, kteří u případů, které jsem nedělal, já nevím, můžeme mluvit o Hepnárovi a můžeme mluvit prostě o jiných případech, ale říkám, ty případy jsem neznám natolik, abych o nich mohl seriózně hovořit. Jak se díváte na kumulování trestu, to, co známe ve Spojených státech? Velice dobrý. Velice dobré, to si myslím, že je účinnější dokonce než trest smrti. Protože pokud ten člověk spáchá 5 vražd a dostane za to 250 roků nebo 150 roků, tak to považuji za velice seriózní, bez možnosti prostě zkrácení trestu třeba. To je velice, velice dobrá záležitost, protože tam, pokud by došlo i k tomu omylu, tak vždycky se dá napravit. Tam, kde ho popravíme, tam už je to nenapravitelné. Pane plukovníku, stalo se vám někdy během vaší kariéry, že jste si byl jistý pachatelem a nemohli jste proti němu nashromáždit dostatečné množství důkazního materiálu, aby mohl být odsouzen? Jak se dá s takovou situací vyrovnat? To je zajímavá otázka. Takhle. My jsme v době, kdy já jsem pracoval ještě na těch vraždách, tak jsme měli tu smůlu, že se začínalo s DNAčkem. My jsme v podstatě jako největší důkazní materiál měli otisky prstů. Tu daktylku jako já beru, ale tam, kde se nenašli, nebo tyhle ty stopy, no tak v podstatě jak dokázat podezření, když jsme neměli dostatek důkazního materiálu. U policistů se hovoří o takzvaných pomníčcích, nevyřešených případech, které zůstávaly. Vy máte případ Zapleta? Mám. Mám svůj pomníček, ano. Je to Zapletal. Co to je za případ? Co chybělo k jeho vyřešení? K jeho vyřešení? To vám asi úplně přesně neřeknu. Takhle, my jsme tam měli podezřelý. Jednalo se o člověka, který byl nalezený v nemocnici, a nebo v areálu nemocnice v Motole, a byl bez hlavy. Hlava se nikdy nenašla. My jsme tam podezření měli samozřejmě, ale neměli jsme důkazy pro to, aby jsme dokázali, že to ty dva lidi prostě udělali. Dva popeláři? Ano, dva popeláři. Vidím, že jste velmi pečlivě nastudoval. Jste v hyperlu civilizace, pane popeláři. Ale já si myslím, že kdyby v té době bylo DNA tak dostupné, jak je v současné době, takže tam šance byla. Ale nemůžu to ani potvrdit, ani vyvrátit, prosím vás. Já
protože vím, že DNA není vše řešením taky. Hodně z našich diváků se ptá na to, jak vy jste jako vyšetřovatel zvládal ten tlak. Zvládal to, že jste přijížděl na místo činu, že jste řešil takovéhle vraždy. Jak vy jste se s tím vnitřně vyrovnával? Dělalo vám to problém? Prosím vás, jak u kterých případů? Já jsem měl tu smůlu, že jsem měl několik případů, kde teda byly zavražděny děti. S tím se člověk nemůže srovnat a nesrovnal jsem se s tím do dneška, protože já jsem říkal, kdybych to dělal do 100 let, tak prostě to jsou případy, které prostě jdou mimo ten obyčejný rámec, protože na normální mrtvé lidi si člověk zvykne. Navíc, když chodíte pravidelně na pitevny a vidíte jich tam, jak by řekli Slováci, neurekom. Vy jste byl asi na 800 až 900 pitvách. Já ne, ale to ne, to bych neřekl, ale rozhodně těch 800 až 1000 mrtvol jsem viděl na těch pitevnách, či tam není, nikdy tam není jenom jedna, že jo. Takže to jako velice obtížně bych řekl, na kolika pitvách, ale na hodně, protože my jsme jezdili i na podezřelá úmrtí, jezdili jsme na podezřelý sebevraždy, čili kdyby to dělali ve všech krajích, no tak nebyli stodolovi, že jo. A to myslím úplně vážně. Čili my jsme se bránili tady tomu, aby nám tady nastaly nějaké tyhle ty věci. Pane Markoviči, Kristýna se ptá, zdali jste se setkal během vaší kariéry s případem, který by změnil váš pohled na lidi kolem vás, nebo který by ovlivnil vás a váš osobní život. A směli se zeptat případně jak? Takhle, já si myslím, že změnit, já jenom si to ještě přečtu znovu. Jestli je něco, co změnilo pohled na lidi kolem vás a případně co změnilo vás a váš osobní život. Tak, pohled na lidi kolem mě v žádném případě, protože já jsem bez ohledu na to, co jsem dělal, optimista životní. A já posuzuju lidi jako člověky, každýho zvlášť, protože bez ohledu na to, odkud pochází, nebo co měl za problémy. Čili já spíš se snažím a já si myslím, že s tím nemám problémy, abych měnil pohled na lidi, který chodí kolem mě. Pane plukovníku, z vaší zkušenosti je pravda, že o člověku nejvíc prozradí oči? Tak to bych vám asi těžko mohl odpovědět na tuto otázku. Já si myslím, že o člověku mluví hlavně způsob jeho jednání, způsob jeho komunikace, způsob vyjadřování, ale vztahové otázky k ostatním, to je těch otázek by tam bylo strašně moc. Ty oči určitě do toho nějakým způsobem pasujou, to vám v klidu odkejvám, ale já tam vidím daleko víc věcí, na které bych se zaměřoval. Říká plukovník Jiří Markovič. Děkuji vám, že jste byl hostem Hyde Parku civilizace. Přeji příjemný večer. Já přeju příjemný večer vám i divákům a děkuji za pozvání. Příští týden bude vaším hostem Jiří Bém, vrakový potápěč, který se dostal například k vraku letadla Antonin de Saint-Exupéryho. Vy u toho můžete být nejenom u svých televizních obrazovek, tabletů nebo počítačů, ale přímo tady na Kavčích horách ve Studiu 6. Pokud budete zítra sledovat naše účty na sociálních sítích, to znamená na Facebooku a na Twitteru, můžete se přihlásit na exkurzi, na kterou vás tímto zveme. Děkuji, že jste dnes sledovali Hyde Park civilizace a věřím, že budete i příští týden. Přeji vám pěkný večer.